A já už jsem teď u flambovacího vozíku a spolu se mnou je tady paní učitelka odborného výcviku, paní Hana Velebná. A my si společně oflambujeme palačinku a taky ji ozdobíme ovocem. Já jsem teda nikdy neflambovala, tak pevně doufám, že mi třeba nezhoří vlasy a že to tady společně s paní učitelkou zvládneme. My máme hotovo. Jak jste viděli, žáci tady mají opravdu skvělé vybavení, mají tady všechno, co potřebují a mohou se naučit třeba i skvěle flambovat. My jsme si oflambovali palačinku s ovocem a já to teď jdu otestovat a zjistit, jak se nám to povedlo.